Léčebná tělesná výchova, přesněji řečeno individuální tělocvik, to je jedna z forem účinné pohybové rehabilitace. Lucko, jak to probíhá, takový tělocvik? O, tak vlastně pacient od lékaře přijde s rozpisem k danému fyzioterapeutovi, ten provede kineziologické vyšetření a na základě toho stanoví krátkodobý a dlouhodobý rehabilitační plán. Jaké jsou ty jednotlivé metody? Tak nejčastěji jsou techniky měkkých tkání, a pak takový ty specializovanější jsou třeba PNF nebo senzomotorická stimulace. Eh, jaké pomůcky se používají na tu senzomotorickou stimulaci? Na tu senzomotorickou stimulaci nejčastěji používáme balanční podložky, které máme tady na zemi, nebo i třeba míče, na kterých sedíme. Je v tom nějaký rozdíl? Motivuje to třeba akupresurní body? Tak tyhle, které mají ty bodlenky, tak ty určitě ale jinak ty hladčí už jsou jenom vyloženě na naučení rovnováhy, správné držení těla a zapojení těch hlubokých stabilizátorů. Je tam taky důležitý ten individuální přístup a to nasazení osobní toho pacienta? Tak to určitě ano, protože každý k tomu přistupuje jinak. A podle toho asi tak vypadá ta účinnost, že? Samozřejmě. Takže cvičit individuálně je potřeba a je to účinné. Ano, a nejenom tady, ale i doma.